Páni, vítám vás u nového videa. Dnes si tady koupíme skin na Mortise. A mně se stala taková věc. Ano. Padla mi Mac. Už jsem s ní točil úplně první hry, ale to video se nějak vymazalo, takže... No. Takže vám to prostě říkám. A druhá informace, že mám skin na Daryla. A dnes si tady teda koupíme skin ještě na Mortise. Tak jo, jdeme do shopu. Mám tady i tenhle skin, ale je drahej hodně. Ach jo. Jako je zlevněný o hodně, ale jako mám už celkem málo gemu. Ale on je strašně hezký, mi přijde. Tak jo, 3, 2, 1, teď. Máme ho. Kolik nám zbylo gemu? 68 jenom. Ale stojí to za to. Tenhle skin. Je strašně hezký. Tak si jedem za něj rovnou zahrát. Tak jo, tak. Mám míč, tak musíme něco vyvést. Ten Frank, toho Franka se bojím celkem. Ne, tak ne. Tatára by to mohla dát, možná i. Ale strašně to mám rád Mortise. Podle mě to vynikající brawler. Dneska jsem si ho dal právě na rank 21. Tak jo, den. Frank, sakra, je v pohodě. Tak, vezmeme si ten míč. Ne, nestihl jsem to, sakra. To nenávidím. Tak ne. To teda má star paper. Že? Jo. Šeli, doufám, zabijem. Sakra. Ta bí je otravná strašně. Ne, sakra. Ne, já jsem nevěděl, to mi to šalí. To jsme prohráli. Ty, taky. Ne. Kdyby to bylo o pár sekund víc dlouhý, tak bychom to dali. Tak dáme ještě jednu. Tak, máme míč. Ach, cítili jsme. Nádhera. Toho prima nezabijem? Ne, ne.
Když dostanem gol, tak budu hodně naštvaný. Nestalo se to v pohodě. Ta penny je dobrá. Jo. Oh my god. Co se teď stalo, nevím, ale... No, chtýpl jsem. A to bylo hustý celkem. Míček. Já bych hodně chtěl mít star powerku na Mortise. Je strašně dobrá, strašně. Aspoň mi to přijde. Zabiju. Ten dynamit je chytrý. Doufám, že mi přihře. Ne tak špatně. Ten Mortis mě nezabil, on mě nechal. Já to prostě nestihnu vždycky zmačknout. Ne. Ještě, že je tak levej ten Primo. Tak ne, nejsi levej, ne. Je to na videích, jako vůbec nejde hrát s tím Mortisem. Jinak tak špatně až nehraju. Počkat, něco můžem zkusit. Jo. Kdyby jsem zjistil, že nenatáčím zvuk, tak bych byl hodně naštvaný. Je. Jo, ne. Jo. Nice. Konečně. Jdu showdown. Duo. Schválně, jak dlouhý to video bude. To znič, Kroule. Já jdu do prostřed. Chodím do prostřed, když vím, že mě tam někdo zabije. No zase tam jdu, že? Pohodě? No. Já jsem nevěděl, že tam bude ta šalina. Teď budu zdrhat. Tak. Tak v pohodě, zdrhnul jsem. Ne, tam šeli. To musíme dát. Cože? Pro mě zabila jednu abilitku.
Jo, tak. Ne, nech mě. Nech mě. Nech mě. Tak ne. Ale jo, druhý místo, to je v pohodě úplně. To je strašně dlouhý, to video. Tak. Ale jak jsem točil Mad Libs, tak tam je strašně, tam je dost lajků už, 24. To je zatím nejvíc, co mám. Takže tam je to dobrý. Hlavně mě napište do komentů, kdo hraje hůř než já, protože podle mě takový člověk ani neexistuje. To je strašně dlouhý to video. Už. Ne, proč to udělal? Ne, proč? Tak jo lidi, to byla poslední hra. Doufám, že se vám video líbilo. Mějte se a čau.